minulých dílech jsme zavítali do nejznámější turistické destinace v Turecku a tím je Kapadokie. V brzkých ranních hodinách jsme pod širým nebem sledovali, jak kolem nás létá více než 100 horkozdušných balónů. Normálně běžím za tebou, jaké jsou tvé první pocity tady z toho místa? To je nádherný. Prozkoumávali jsme údolí Kapadokie ve městečku Gereme a vysokou hradní horu v Učisaru. Jednoho rána jsme byli doslova obklopeni turisty, které tu sváží desítky autobusů. Teď ráno mi tady budili autobusy a teď je tady třeba takových 15 autobusů a lidí jak srače. Díky našemu pojízdnému domku na kolech jsme ale mohli se přesunout do jiné části Kapadokie a další rána si opět užívat nezapomenutelnou nádheru na obloze. Teď je ale na čase se přesunout dále po Turecku a hledat nová místa, která nám tato země nabízí. Možná si teďka říkáte, proč máme za sebou moře a kde jsou ty hory a ty kopce, kam jsme vyráželi. A kde je ta zima? Tak na to vám hned odpovíme. Pokud jste tu noví, tak my jsme Roman, Káťa a Casey. Půl roku bydlíme v našem domečku na kolech, kterému říkáme Citron. Postupně spolu objevujeme krásy různých zemí a momentálně jsme v Turecku. Vždy to ale není tak dokonalé, jak se kolikrát může zdát. Něco se tam posralo. A při spaní na divoko v dodávce je trošku nepříjemný spát v nezamčeném autě, takže tuhle věc musíme vyřešit. Všechna dobrodružství z cest natáčíme a s vámi je sdílíme každou středu a neděli, tak se přihlaš k odběru nebo se k nám můžeš přidat na Patreon. Nazdar, cicionáci, vítejte u nového videa. Dostali jsme se zpátky k moři, jsme tady kousek pod Antálií a navštívili jsme ještě naše německé kamarády, Který jste mohli vidět na předchozích záběrech. Oni měli prostě úplně nádhernou chatu v horách. Která se nám strašně moc líbila, oni jsou tam teďka ubytovaní, no ale my jsme se už od nich teďka přesunuli dál a jsme teďka v Malikentu, kde jsme byli vlastně už v předchozích dílech, kde jsme vlastně jeli po pobřeží Turecka, jak jsme tady krmili tu fenku, máme dáme do prostřihu. Čekáme, jestli dneska za náma přijde, protože jsme se tentokrát vybavili víc jídlem pro ní, pokud tady za náma přijde. A Roman řekne, proč teda jsme u moře. protože Káťa má dneska svátek, tak jsme u moře, aby se mohla ještě vykoupat. Tedy, hele, ty máš svátek, tak jedeme k moři. A já, jo, tak jo, jedeme, tak jsme jeli 1000 kilometrů. No a jak Káťa říkala, tak se nám trošku změnily plány, protože předtím jsme plánovali jet na východ, směr k jezeru Van, města Gaziantep, pak vlastně k nejvyšší hoře tady Turecka, k Araratu, která vlastně má něco okolo 5000 metrů. My jsme se chtěli dostat až ke gruzijským hranicím s Tureckem, původní naše plány, ale na úplně fakt poslední den možná jsme je přehodnotili. Protože jak jste mohli vidět, tak tam ve výšce 1700 metrů už se začal tvořit sníh a teď máme vlastně ještě 14 dní skoro po tom, kde jsme tam byli a za další třeba 14 dní měsíc už by tam mohlo být víc sněhu, takže z toho důvodu jsme se rozhodli vrátit zpátky k moři a užít si ještě tady slunný dny, protože tady je teď kolem 22 stupňů a nikdo na plážích není, máme je celý sami pro sebe.
Takže my máme teďka ještě teda na poslední chvíli změněný plány a budeme se teda postupně přes vlastně opět pobřeží Turecka přesouvat pomalu směrem na sever Turecka a to směrem do Istanbulu a máme před sebou už poslední měsíc v Turecku. Strašně rychle to utíká. Máme asi brečovat do opouštět Turecko, protože teď ještě Roman zjišťuje, že padá kurz turecký liry, což je pro nás výhoda a to těžký odsud vody. Ale ještě máme měsíc. A východ Turecka si ještě necháme na další návštěvu Turecka, protože máme ještě spoustu plánů a míst, který bychom chtěli vidět, protože Turecko je strašně rozmanitý, mají tady hory, moře a různé přírodní zajímavosti, takže určitě se sem ještě chceme vrátit. Protože 3 měsíce, které nám tady povolují zůstat, tak na prozkoumání celého Turecka rozhodně nestačí. Tam teď můžete vidět Romana, on teďka na večer, tam jsme zahlídli pejska, říkali jsme, je to asi ta fenka, kterou jsme tady předtím krmili. A teď tady nějací pejsci zaštěkali. A teď slyšíme úplně tam v pozadí a teď přišla ta fenka, tak kterou jsme tady vlastně krmili minulý měsíc. Tak úplně máme oba dva z toho radost, že tady ještě je a že ji můžeme nakrmit a tam je vlastně ještě druhá. To je takový až úplně krásný, takový až skoro dojemný setkání, jo. Já zase nebudu brečet, že to by zase plno z vás brečelo taky videa, ale jak tady úplně vidíme ty pejsky upuštění a pak sem přijedeme a zóna fakt tady ta fenka nám hodně přirostla k srdíčku, jsme tady stáli předtím a krmili jsme ji tady, kdo sledujete videa pravidelně, tak víte. A ona tady prostě je furt. No tak jdeme udělat něco dobrýho k jídlu i dneska. Tak šup na véču. No čau. Ty jsi tady pořád. Ahoj. Ježišmarja, no jo. Dáme sýreček? No. Čekej, ne? Jsem říkala, že jste nás čekala. Máš tam tu bebičku na nose. No? Taky to tady do videa. Jedna baští tady a Roman ten člověk takhle ještě rád nakrmit, tam je tu druhou. A předtím, jak jsme nevěděli, co tohle je zaraz, protože jsme říkali, že vlastně jsme viděli poprvé, že to je strašně obrovský plemeno, tak děkujeme za vaše rady v komentářích, tak jsme zjistili, že to je plemeno Kangal. Dobré ránko. Jak jsi se vyspala? Ty jsi přišla až sem na snídani? Už to cítíš, viď? No za chvilku to bude. No jo. No jo.
Dneska, jak můžete vidět tady za náma, tak dneska se nám tady přehnaly docela silný deště. Ty vado, teďka můžete vidět, jak tam naráží do těch kamenů ty vlny. Hladina moře se teda i o dost víc zvedla. Oproti tomu, kde jsme včera my seděli, tak tam už bychom byli pokrytí mořem. A máme tady návštěvu. Krmíme pořád, ještě tady zůstáváme. Mi tady drcá do ruky. No. Takže my dneska tady zůstaneme a aspoň doděláme věci na počítači, protože stejně se nemá cenu někam přesouvat, když je ošklivo, protože teďka hlásí asi na 2 dny deště silný a tak. Takže pobudem tady. Tady máme směs těstovin, mrkev, konzervu, mletýho masa, sýru. Kejsouka tam má taky svoje porcičky. A nejvíc toho spapá tady ta slečna, viď? Bubbles through the ceiling. Sure, I got dough, but don't need it. 'Cause all I want is your healing. Ve večerních hodinách nám u dodávky zastavilo auto, ze kterého vystoupila místní paní, která šla dát Fence také něco k jídlu a vodu. Asi si dokážete představit, jak hezký a hřejivý pocit jsme u srdce v tu chvíli měli. Bohužel se to tu v Turecku moc nevidí, protože toulavých pejsků je tu opravdu hodně. Bohužel. She's very friendly. She's very old. Yes. We give her food and water. Oh, thank you. Takže já teď vyrážím do místního barbershopu, nechám tady Káťu o samotě, neuvidíme se teď po několika letech, tady je asi 5 minut. Jdi se budou Tak stříhat. nebreč tady moc a snad nebudu holohlavý, až přijdu. Někdo musí vydělat ty peníze na ty tvoje kravinky, barbershop a tak. Tak čau. Čau. Hello, Ramona. I can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore. Hello, Ramona. I reach through mysterious ceilings, my only hope. I look for. Dobré ráno, citroňáci, tak my dneska už máme před sebou poslední ráno tady v Kaši. A teďka ještě akorát venčím kejsůku. Dneska se budeme vydávat tady do kopcu za městečko Kaš na nějakou tureckou snídaní, takže pokud se nám podaří, tak z toho vznikne nějaký pěkný videjko. Snad budou mít otevřeno, protože teďka už spoustu restaurací má takový po sezóně, takže i zavírají. Ale volali jsme do restaurace a doporučili nám jinou restauraci. Na Google jsme se dívali, že mají 4 recenze, takže na to vsázíme, že budou jí otevřeno. Uvidíme. Nicméně tady v Kaši jsme zůstali ještě 2 dny navíc, než jsme původně chtěli. A to z toho důvodu, že jak jsme natáčeli v dnešním videu tu fenku na pláži Mavikent, tu Kangala, tak jsme teďka poslední dny psali na nějaký psí organizace, protože jsme se jí snažili
nějak pomoct a nějak vyřešit její situaci. Víme, že tady v Turecku je strašně, ale strašně moc toulavých psů, že kdyby člověk chtěl, tak během jednoho dne do auta naháže přes 100 psů jako nic, protože tady opravdu je těch toulavých psů hodně. Ale tu fenku už jsme na tomto místě viděli po druhý, protože jsme se sem vraceli vlastně po měsíci tím, že jsme měnili ty plány a ona stále vlastně tady na tom místě byla. No a mohli jste vidět i se záběru, v jakém je stavu, jak je vyhubla a celkově prostě ten její stav. Takže jsme se rozhodli, že tady oslovíme nějaký psí organizace, které tady taky opuštěným pejskům pomáhají. Slíbili nám, že se ozvou druhý den, ani jedni se neozvali, tak jsme je ještě kontaktovali znovu, přečetli si zprávu a neodepsali. All in this, I stand alone. Show me where the ending goes. On it, Je to prostě smutný, protože I should be the last to know. týhle fence bychom tak odhadovali, já nevím, I stand alone. 8 let. Tady ta rasa pejsku se ani tolik jakoby nedožívá, protože vlastně už v 8 letech ten pejsek už je poměrně starý, protože má vysokou váhu, problémy s kloubama. Když ta lefenka moc váhy neměla, ta spíš byla prostě potažená kůži, když to tak řeknu. Ale celý život určitě tady musí žít, protože furt se zdržuje na stejném místě. A sdíleli jsme to s vámi i na Instagramu, že jsme jí chtěli nějak pomoct. Kdyby to šlo, tak si ji klidně sebou odvízt, ale jenom papírování s veterinářem by trvalo 3 až 4 měsíce. My tady v Turecku můžeme být vlastně maximálně 3 měsíce. A takovýhle velkýho psa, který má prostě 70-80 kg, asi si dokážete představit, že cestovat s ním v dodávce je prostě nereálný. Ten pejsek by si ani nelehl do uličky. By se ani neotočila, prostě to by byla akorát chudáka, musela by furt stát někde venku, protože prostě to nejde. Nevíc nám to prostě rvalo srdce, já už jsem si taky probrečela, když pršelo a prostě musela být venku. A tak a navíc tohleto plemeno Kangala jsme se ještě dočetli, že nesmí být vyvezeno z Turecka, že to má jako národní plemeno. Což je taky směšný, že to má jako národní plemeno a pak ji nechají tamhle vyhublou někde na pláži. Občas tam někdo přijde, dá jídlo, ale někdo ji určitě nevaří jako my. Takže prostě tohle nebyl bohužel první pejsek, asi ani poslední, co já konkrétně probrečím. A prostě musíme jít dál, no. Já jsme vás jenom o tom chtěli informovat, že jsme to sdíleli s vámi na Instagramu, že jste nám i psali, udělejte jí očkování, udělejte jí pas a vemte si ji sebou. Kež by to tak šlo. No nic. Já se jdu připravit do Zárovenou zpátky a vyrážíme na tu snídani. Takže my na každém místě nestíme vždycky optimálně rovně, tak aspoň trošičku to vyrovnáme, neřešíme to úplně do nuly, řešíme to tak, aby jsme se nekutáleli, když spíme, tak si to vždycky nafoukneme. Tady na pravém měchu mám nafouknuto 7 a na levém tam ufouknutý na 0,5, takže se nám to hezky takhle narovná a můžeme stát v pohodě.
Dobré ráno, citroňáci. Tak my dneska máme naplánovanou cestu, protože jak můžete vidět za náma, tak se teďka sem ženou nějaký bouřky. Teďka mělo asi pár dní tady být nějaký přehánky, takže my se přesouváme dneska tady z kopců víc do města, protože plánujeme teďka natočit video o tureckém jídle pro vás, takže k tomu je potřeba vyrazit do města. Tady je široko daleko, žádná restaurace není. Takže my budeme do města natočit něco, no a přemýšlím, jestli jsme ještě něco chtěli říct do tohohle videa. To bude asi všechno, bych řekla, no. My jsme akorát dneska, i když se může zdát, jsme tady úplně několik kilometrů od hlavní silnice. A v noci nám jsme tady jezdili asi 2 auta. A úplně nás doslova naseli. Protože přijet někam úplně, kde nic není a zastavit někde a sedět v zhaslém autě 2 hodiny třeba, jo, pak vylezat z auta do auta, no, to jsou takový zvláštní, kolikrát lidi si říkáme, ale to není prostě poprvé, my snad máme úplně štěstí tady na ty lidi, že prostě vždycky zastavíme úplně někde, kde nikoho nepotkáš, ještě jsem sem běžela z hlavní cesty, se podívat, tady se dá spát, říkám, dobrý, nikde nikdo, a pak ti prostě ve 4 ráno v noci přijedou auta a zastaví, podívají se a za 2 hodiny třeba jdou pryč, jo. A je to takový nepříjemný pocit, když prostě jsme někde a je tady úplně tma, takže při tom spaní na divoko to je občas takový trošku nepříjemný. Jsme přemýšleli i jestli bychom se přesunuli na jiné místo, ale nakonec jsme tady zůstali, takže dnešní noc nebyla moc klidná, ale prostě hold nemáme trvalou adresu a prostě spíme kdekoliv, takže to k tomu patří a je to taky takový určitý dobrodružství. No a Kejsula tady ještě se venčí, já jdu počkat, až mám pojít ze záchodu a vyrazíme potom do města. Mimo jiné teďka, jak se na nás valítáme ta bouřka, vidím, tak jsem si teďka vzpomněla, že teďka v Istanbulu bylo před pár dny velký vichřice, že to tam bralo i střechy, domy to tam ničilo, nějaký silný vichřice a vítry, takže doufáme, že všechno bude v pořádku a že nás nic takového na cestě nepotká vůbec v tom Turecku, že už to zmizí. No je to hrozný. Ta příroda nám to prostě vrací. Takže se mějte a zatím čau. Dejte si like. Obě a zvoneček. Witajcie u nowego Witajcie. wideo. Witajcie u nowego wideo. Okay, nowego. Kolaj. Nazdar, citroniacy. Witajcie u nowego wideo. Witajcie. Witajcie. Yeah, it's okay. We can do this. Citroňáci, tak Roman teďka šel položit kabel na záchod. Co? 2, 3. Nazdar, Nazdar, citroniacy. citroniacy. Witajcie u nowego wideo. Oh yeah. Yeah. Čau.